První příběh nás zavede k pohřebišti novorozeňat pod lázněmi v Askelonu. V roce 1988 při pokládání nové kanalizace v tomto starobylém přístavním městě v Izraeli dělníci narazili na vrstvu římské zdivo z 4. století. Pod lázněmi vedl odvodňovací kanál, na jehož dně se nacházely malé kosterní pozůstatky, nejprve desítky, později stovky. Archeolog Ross Voss byl povolán k výzkumu a zjistil, že jde o jedno z největších nalezišť pozůstatků novorozeňat v římské archeologii vůbec. Bylo zde přes 100 novorozeňat, žádné nebylo starší než několik dní. Nebyla pohřbena ani zabalená, ale jednoduše uložena do kanalizace pod funkčními lázněmi. Osteologickou analýzu provedla Patricia Smith z Hebrejské univerzity v Jeruzalémě a potvrdila, že se nejedná o mrtvě narozené děti z různých období, ale o novorozeňata, soustředěná na jednom místě pod jednou stavbou. Samotné lázně byly rozsáhlé, s hypokaustovým vytápěním, mozaikovými podlahami a několika koupacími komorami. Nebylo to provizorní zařízení, ale instituce. První interpretace naznačovala, že lázně mohly sloužit i jako nevěstinec, protože v římském světě často taková zařízení fungovala pod rouškou lázní a nechtěná novorozeňata byla očekávaným důsledkem. Avšak analýza DNA z roku 1997 tuto teorii zkomplikovala. Poměr pohlaví byl přibližně vyrovnaný, polovina chlapců a polovina dívek. V římském světě totiž bylo selektivní vystavování dětí zaměřeno převážně na dívky. Pokud by šlo o nevěstinec, poměr by měl být výrazně nerovnoměrný, což nebylo. Spíše to ukazuje na systematickou praxi, která byla v římském právu známá jako patria potestas. Otec měl absolutní právní moc rozhodnout, zda dítě bude vychováváno nebo vystaveno. Expositio, tedy vystavování dětí, nebylo trestné ani skryté, ale společensky přijímané jako regulace rodiny v celém římském impériu, a to u obou pohlaví z různých důvodů. Od ekonomických potíží přes nelegitimitu až po fyzické nedostatky. Kanalizace pod lázněmi tak sloužila jako praktický, nenápadný a běžný způsob likvidace těchto dětí. Dělníci údajně odmítli v kopání pokračovat a nebyli jediní, kdo tak reagoval. Podobné naleziště bylo objeveno v roce 2008 v římské vile Hambledon v anglickém Buckinghamshireu. Archeoložka Jill Ayers zde vykopala 97 pozůstatků novorozeňat soustředěných u jedné stavby, vzor byl téměř totožný. Etická debata o těchto lokalitách stále pokračuje. Někteří odborníci varují před aplikací moderních morálních hodnot na římské praktiky. Jiní tvrdí, že nálezy mluví sami za sebe. Kanalizace pod lázněmi v Askelonu byla zapečetěna přes 1600 let a otevřela ji až stavební četa při pokládání kanalizace. Druhý příběh nás zavede k mumifikovaným pozůstatkům kultury Chinchorro v Arice v Chile. V tomto přímořském městě nelze kopat základy bez rizika objevení těla. Ne nedávného, ale starého 7000 let. Jde o nejstarší uměle mumifikované lidské pozůstatky na světě, starší než egyptská mumifikace o 2000 let. Chinchorro byly před keramickou pobřežní rybářskou kulturou bez zemědělství či písma, přesto vyvinuli jednu z nejrozvinutějších pohřebních tradic v dějinách lidstva. Jmenuji se Tomáš Jakub Novák, sledujete kanál Vyhynulá era. Děkuji, že sledujete můj obsah. Budu rád za odběr a like. Příjemné sledování. Nejstarší typ černých mumií, datovaných od přibližně 5. do 3. tisíciletí před naším letopočtem, zahrnoval kompletní rozebrání těla. Kůži odstranili, vyjmuli vnitřnosti, vyjmuli mozek z lebky. Tělo pak znovu sestavili s vnitřním dřevěným rámem, vyplnili rostlinnými vlákny a jílem, kůži připevnili zpět a natřeli černým minerálním pigmentem z manganu. Výsledkem byl pevný sochařský tvar, nikoli konzervace ve smyslu Egypta, ale rekonstrukce od základu.
Pozdější varianty zahrnovaly červené mumie s odstraněnými vnitřnostmi a natřením červenou okrovou barvou a mumie obalené v tvrdé vrstvě jílu. Bernardo Arriaza z univerzity v Tarapace, přední odborník na činčoro, navrhl zajímavou hypotézu o původu této tradice. Voda v oblasti obsahuje přirozeně vysoké množství arzénu, což způsobuje zvýšenou míru potratů a úmrtnost novorozenců. Přibližně čtvrtina známých mumifikovaných jedinců jsou děti nebo plody. Tradice mumifikace mohla vzniknout jako způsob, jak si komunita vyrovnávala s vysokou mírou ztráty tím, že zachovávala to, co nemohla udržet naživu. Dosud bylo objeveno přes 280 mumifikovaných těl činčoro, ale skutečný počet těch, kteří jsou stále pohřbeni pod ulicemi, domy a školami Arici, není znám. Navíc změny klimatu ohrožují ty, kteří jsou stále v zemi. Výzkumnice Vivienne Stenden dokumentovala, jak rostoucí vlhkost na pobřeží rozkládá mumie, jejich kůže se rozpouští na černou hmotu dříve, než je možné je vykopat. Mumie činčoro jsou tak nejstaršími uměle zachovanými lidskými ostatky na světě a zároveň představují aktuální výzvu pro moderní město, které je stále nachází. Třetí příběh se odehrává u megalitického pohřebiště Valencina de la Concepción ve Španělsku, 6 kilometrů od Sevilly. V této předměstské oblasti developerské firmy desítky let stavěly bydlení na místě jednoho z největších sídlišť doby měděné v Evropě, aniž by tušili, co pod sebou mají. Lokalita zabírá asi 450 hektarů a pochází z doby mezi 3. a 2. tisíciletím před naším letopočtem. Byla objevena postupně při stavbách silnic, instalacích sítí a developerských projektech od 60. let 20. století, kdy se stále objevovaly megality, lidské pozůstatky, vyřezávané kly a krystalové zbraně. Nejdůležitější stavbou je hrobka Monte Lirio, vykopaná v letech 2007 až 2010. Skládá se ze 2 propojených kamenných komor v zemi. Uvnitř bylo nalezeno nejméně 20 jedinců, přičemž hlavní komora obsahovala jednoho jedince, identifikovaného pomocí DNA analýzy zveřejněné v roce 2024 jako ženu, obklopenou mimořádně kvalitními pohřebními předměty. Mezi nimi byl krystalový dýka dlouhá 22 cm s klivem rukojetí, krystalové hroty šípů, jantarové korálky, fragmenty z kořápek pštrosích vajec a zlatá folie. Samotná krystalová dýka představuje mimořádnou řemeslnou zručnost. Krystal je tvrdší než křemen a tato čepel patří k nejjemnějším, jaké byly kdy nalezeny v prehistorické Evropě. Slonovina pochází od afrických slonů z 3. tisíciletí před naším letopočtem v jižním Španělsku, což znamená, že obchodní sítě přes Středozemní moře fungovaly již v této době na úrovni, kterou si většina lidí spojuje až s bronzovou dobou nebo pozdějšími obdobími. Sekundární komora je místem, kde příběh získává temnější podobu. Obsahovala nejméně 15 dalších jedinců. Většina z nich byla uložena v přirozených polohách, což znamená, že jejich těla byla stále neporušená při uložení, což naznačuje, že byli pohřbeni krátce po smrti. Studie z roku 2018, publikovaná v časopise o světové prehistorii, naznačila, že by se mohlo jednat o oběti doprovázející hlavní pohřeb, tedy osoby usmrcené, aby doprovázely zemřelého do posmrtného života. Na mnoha kostech byly nalezeny stopy rtuti ve formě cinabaritu, červeného pigmentu používaného v pravěké Evropě, který je zároveň vysoce toxický. Výzkumnice Marta Díaz Guardamino navrhla, že cinabarit mohl sloužit jako rituální prostředek k zachování těl, aplikovaný záměrně na pozůstatky zemřelých. Jinde na lokalitě Valencina, ve stavbě označené číslem 10049, objevené při výstavbě obytné čtvrti, byla nalezena hromadná skládka rozčleněných lidských ostatků, minimálně 12 jedinců. Na kostech byly patrné řezné stopy, což svědčí o zpracování, nikoli o pohřbu.
Analýza izotopů stroncia provedená na univerzitě v Seville odhalila, že někteří z pohřbených nebyli místní, ale přistěhovalci z vzdálených oblastí. Genetická studie publikovaná v roce 2024 prokázala příbuzenské vztahy mezi jednotlivci pohřbenými v různých hrobech, což naznačuje existenci dynastických linií trvajících přes generace. Tato lokalita zásadně mění pohled na dobu měděnou na Pyrenejském poloostrově. Nejednalo se o rovnostářské zemědělské komunity, ale o hierarchické společnosti s dálkovým obchodem, rituálním násilím a koncentrovanou mocí. Přitom desítky let nekontrolované výstavby na předměstí zničily části naleziště dříve, než si někdo uvědomil jeho význam. Dalším případem jsou lebky z masakru u řeky Temže v Londýně. Při stavbě tunelu pod řekou Temží, rozsáhlého projektu kanalizace dlouhého přibližně 25 kilometrů, který probíhal mezi lety 2016 a 2024, pracovníci opakovaně nacházeli lidské lebky v říčním dně. Byly to pouze lebky, žádná těla. Takové nálezy nejsou nové. Lebky se v Temži objevují už po staletí, doložené minimálně od viktoriánské éry. Projekt však zasahoval do hlubokých římských sedimentů na několika místech, což způsobilo, že množství lebek výrazně vzrostlo. Jen v oblasti soutoku potoka Walbrook, přítoku Temže, který protéká srdcem římského Londýnia, bylo nalezeno přes 300 lebek. Tyto lebky pocházejí převážně z 1. a 2. století našeho letopočtu. Otázka je jasná. Kde jsou těla? Izolované lebky se do řeky nedostanou náhodou. Něco je oddělilo od jejich původních majitelů. Osteoložka Rebecca Redfern z Londýnského muzea předložila přesvědčivý argument. Její analýza ukázala na mnoha lebkách stopy ostrých ran, které odpovídají úmyslnému useknutí hlavy. Historické prameny pak uvádějí událost výjimečného násilí. V roce 60 nebo 61 našeho letopočtu vedla královna Boudicca povstání proti římské okupaci, během něhož byly zničeny 3 města – Colchester, St. Albans a Londýnium. Římský historik Cassius Dio odhadoval počet obětí na 70 až 80 tisíc a zaznamenal, že povstalci praktikovali usekávání hlav a vystavování lebek jako trofejí. Redfernova hypotéza je, že mnoho lebek nalezených u Walbrooku jsou právě useknuté hlavy obyvatel Londýnia, kteří byli před téměř 2000 lety povražděni a její lebky byly odhozeny do řeky. Proud je odnesl do soutoku Walbrooku, kde se usadili v sedimentech. Názory odborníků se však různí. Hadley Swain navrhl alternativní vysvětlení spočívající v keltském a římsko-britském rituálním ukládání hlav. Uctívání hlavy bylo v předřímském a římském období na britských ostrovech doloženou praxí. Useknutá hlava byla považována za sídlo moci a ukládání hlav do řek mohlo být obětním darem bohům vody. Podle tohoto výkladu lebky nejsou důkazem masakru, ale náboženského rituálu. Izotopová analýza však situaci ještě komplikuje. Lebky pocházejí z různých míst. Některé jsou místní, jiné z různých částí Římské říše. Některé jsou starší než povstání Boudici, jiné mladší o několik desetiletí. Sbírka lebek u Walbrooku tedy není výsledkem jediné události, ale akumulací trvající několik století. Odpověď může být tedy smíšená. Některé lebky mohou být oběťmi Boudičina povstání, jiné výsledkem rituálních praktik a další pak přirozeným splavem z města, které po 400 let ukládalo své mrtvé do řeky. Na lokalitě Chambers Wharf v Bermondsey našli dělníci při stavbě tunelu pod řekou zhluky lebek zakotvené v římských sedimentech, které z bahna hleděly vzhůru. Archeologové z muzea Londýna měli stálé týmy na všech hlavních místech stavby. Dělníci prošli školením v archeologické obezřetnosti, přesto však není možné se připravit na zážitek, kdy držíte ve svých rukou lidskou lebku starou 2000 let. Dalším významným nálezem jsou hromadné hroby mamutů u letiště Santa Lucia v Mexiku. V roce 2019 začali stavbaři pracovat na mezinárodním letišti Felipe Ángeles
na bývalé letecké základně Santa Lucia severně od Mexico City. Při budování ranveje objevili největší naleziště mamutů na jednom místě, které zároveň přineslo první potvrzené důkazy, že lidé nejen lovili mamuty, ale organizovali jejich zabití v průmyslovém měřítku. Bylo nalezeno přes 200 kosterních pozůstatků mamutů druhu Mamutus columbi, vysokých 4 metry v kohoutku a vážících 10 tun. Lokalita se nachází na dávném dně jezera Xaltocan v mexické kotlině, v pleistocenní krajině mělkých jezer a bažin, kde se megafauna shromažďovala k pití. Mamuti však nebyli rozprostřeni náhodně. Mexický národní institut antropologie a historie vedl výzkum pod vedením archeologa Rubena Manzanilli Lópeze. Jeho tým identifikoval 2 uměle vykopané jámy, hluboké přibližně 1,70 metrů a o průměru 25 metrů, které byly záměrně vyhloubeny, umístěny a naplněny kostmi mamutů, nesoucími jasné stopy lidského zpracování. Jedná se o první potvrzené pasti na mamuty vytvořené lidmi. Po desetiletí byla myšlenka, že lidé v pleistocénu mohli koordinovat stavbu velkých pastí na největší suchozemská zvířata kontinentu, považována za možnou, ale nepotvrzenou. Santa Lucia to dokázala. Podle rekonstrukce skupiny lovců používali oheň a koordinovaný pohyb k zahánění stáda mamutů směrem k jámám. Zvířata do nich spadla a nemohla vylézt ven. Lovci je pak dokončili oštěpy a kameny a na místě je rozčlenili. Řezné stopy na kostech potvrzují zpracování, zlomeniny naznačují získávání dřeně. Některé kosti byly přetvořeny na nástroje, lopatky na řezací pomůcky. Tyto pasti jsou staré přibližně 15 000 let, což je významné, protože to předchází kultuře Clovis, která byla dlouho považována za první velké lovce v Americe o několik tisíc let. Past u Santa Lucia naznačuje, že organizovaný, rozsáhlý a spolupracující lov probíhal v Americe mnohem dříve, než dovoloval tradiční časový rámec. Na lokalitě byly nalezeny také pozůstatky koní, velbloudů, bizonů a glyptodonů, všech již vyhynulých v západní polokouli. Mezi kamennými nástroji byly obsidiánové nástroje, pazurkové hroty a kameny poškozené ohněm z míst zpracování mamutů. Vedoucí výzkumu označil místo za světové hlavní naleziště mamutů. Stavba letiště nebyla zastavena, ale byla dohodnuta paralelní práce archeologů a stavebních dělníků. Každý nález kosti znamenal přerušení prací na 48 hodin v dané oblasti. Runway byl dokončen a letiště otevřeno a pod asfaltem tak odpočívá mamutí kapitál světa. Dalším zajímavým nálezem jsou takzvaní bezhlaví vikingové z Ridgway Hill v hrabství Dorset. V červnu roku 2009 při stavbě nové silnice na Ridgway Hill v Dorsetu v Anglii narazili dělníci na starý římský lom, ve kterém objevili jámu plnou těl. Bylo jich 54, všichni muži ve věku 18 až 25 let. A žádný z nich neměl hlavu. Hlavy byly oddělené a naskládány na jednu stranu jámy. Byly jich 51, 3 chyběly, pravděpodobně odnesené jako trofeje nebo ztracené. Těla byla nahá, bez oblečení, bez osobních věcí i zbraní. Co měli tito muži u sebe za života, jim bylo před smrtí odebráno. Radiokarbonové datování určilo dobu jejich popravy mezi lety 970 a 1025 našeho letopočtu, tedy v době vrcholu vikingské éry. Analýza izotopů zubní skloviny potvrdila, co archeologové tušili. Tito muži nebyli Angličané, ale Skandinávci. Některé izotopové stopy ukazovaly na subarktický původ, severní Norsko, možná Island. Byli to vikingové, zajatí a popraveni. Stopy po sečných ranách na krčních obratlích vyprávějí příběh jejich smrti. Řezy přišly zepředu. Muži se neklaněli s hlavami skloněnými, ale čelili svým popravčím. Někteří měli obranné rány na rukou a předloktích, snažili se údery blokovat. Jeden z nich utržil nejméně 10 ran na krku, než mu byla hlava oddělena. Nebyla to čistá profesionální poprava, ale krutá, prodloužená a fyzicky náročná pro všechny zúčastněné.
Nejpravděpodobnější výklad spojuje tento nález s obdobím vlády krále Ethelreda Nepřipraveného. V roce 1002 vydal rozkaz k masakru všech Dánů v Anglii, známý jako masakr na svátek svatého Brixia. Jáma na Ridgeway Hill může být přímým důkazem provedení tohoto rozkazu. Skupina mladých, silných vikingských nájezdníků, zvyklých na boj a s hojenými zlomeninami, byla zajata, svlečena a sťata na kopci s výhledem na Lamanšský průliv. Definitivní studii zveřejnila archeoložka z Oxfordu v roce 2014 pod názvem Dáno zemi. Jedná se o nejkomplexnější analýzu masové popravy vikingů v Británii. Silnice byla dokončena podle plánu a řidiči dnes jezdí přímo přes místo popravy. Většina z nich netuší, co se pod nimi nachází. 54 mužů bez hlav tam stále spočívají, alespoň z archeologického hlediska. Jejich kosti byly vyzvednuty a prozkoumány, ale jáma, římský lom přeměněný na místo popravy, zůstává přesně tam, kde ji dělníci našli. Celkem archeologický program při stavbě Crossrail odkryl přes 10 000 jednotlivých nálezů a zpracoval více než 3500 kosterních pozůstatků. Objevily se také římské silnice, středověké studny, kuželkové dráhy z doby Tudorů a dokonce kus jantarové pryskyřice starý 55 milionů let, zachycený v londýnské hlíně. Vedoucím analýzy kostí byl Don Walker, seniorní osteolog z Mola. Jeho tým dokázal z každé kostry vyčíst celou životní historii, příčinu smrti, stravu, povolání, výživu v dětství i geografický původ. To vše bylo zapsáno v kostech. Několik stavebních dělníků si vyžádalo přesun z míst u Charterhouse a Liverpool Street. Důvod byl vždy stejný. Ne strach z nebezpečí, ale pocit tíživého, úzkostného očekávání. Práce vedle hromadných hrobů, kdy z tunelové stěny vyjímáte středověké kostry, zanechá v člověku hluboký dojem. Přesuňme se k 9. případu, loděnicím v Herkulánum. Dne 24. října 79 našeho letopočtu došlo k výbuchu Vesuvu, stejné erupci, která zasypala Pompeje. Herkulánum, které leželo blíže sobce a přímo v cestě větru, však nezahynulo pomalu. Zatímco Pompeje byly pokryty popelem postupně, což některým obyvatelům umožnilo uprchnout, Herkulánum zasáhly pyroklastické proudy, velmi žhavé plyny a sopečné úlomky, pohybující se rychlostí až 160 km za hodinu a při teplotách přes 500 stupňů Celsia. Město bylo zničeno během několika minut. Po staletí archeologové předpokládali, že většina obyvatel Herkulánum unikla. Vybagrované ulice byly téměř prázdné, bez těl a pozůstatků. Domnívali se, že varovné signály, zemětřesení a sloup popela dali lidem čas na únik po moři. Tento předpoklad se však zhroutil v roce 1982. Výzkumy vedené Giuseppe Maggem dosáhly starověké pláže a odhalily forníci, 12 kamenných klenutých komor podél pobřeží, původně určených k uskladnění lodí. Uvnitř bylo nalezeno přes 300 lidí, mužů, žen, dětí i starších, stísněných dohromady, přitisknutých ke stěnám, skrčených v rozích, držících se navzájem. Neunikli. Utíkali k pobřeží a čekali na záchranu, která nikdy nepřišla. Římské námořnictvo bylo v Neapolském zálivu aktivní. Plinius starší, přírodovědec a velitel flotily, se proslavil tím, že vyplul z Misénum směrem k výbuchu, aby zachránil přeživší. Zemřel na pláži ve Stabie. Lidé v loděnicích možná čekali právě na takové lodě. Ty však nepřišly včas. Smrt byla okamžitá. Výzkum Pier Paola Petroného z Univerzity v Neapoli, Federico II., publikovaný v letech 2018 a 2020, odhalil něco bezprecedentního. Mozky obětí byly vitrifikovány, proměněny v černý sklovitý materiál extrémním žárem. Petrone identifikoval zachované nervové tkáně, které prošly procesem vyžadujícím teploty kolem 520 stupňů Celsia, následované rychlým ochlazením.
Je to první archeologický důkaz vitrifikace lidského mozku. Teplo bylo tak intenzivní a rychlé, že organická hmota mozku se změnila ve sklo dřív, než mohla rozložit. Pózy mrtvých jsou tím, co výzkumníky nejvíce zasahuje. Dospělí stočení kolem dětí, ruce zvednuté k ochraně tváří. Jedna kostra, nazvaná Dáma s prsteny, byla nalezena s 2 zlatými prsteny, smaragdovými a rubínovými náušnicemi a měšce mincí sevřeným u těla. Uchopila své nejcennější věci, než utíkala. Jiný, nazývaný voják, nesl meč, zdobený kožený opasek a peněženku se 3 zlatými mincemi. Mohl to být římský důstojník vyslaný k organizaci evakuace. Dřevěná kolébka byla nalezena vedle kostry dítěte. Někdo nesl postýlku během útěku. Dostali se do loděnic, kolébku položili a pak přišel proud. Sopečný materiál hermeticky uzavřel loděnice. Bez vzduchu, bez bakterií, bez rozkladu. Organické materiály, které obvykle zmizí, dřevěný nábytek, lana, jídlo, textilie, přežily téměř 2000 let v perfektním stavu. Nedávné vykopávky v letech 2021 až 2023 pod vedením Francesca Sirana odhalily další pozůstatky na starověké pláži mimo komory. Může jí být ještě více. Archeoložka Seraus Bissell, která kostry z Herkulánum systematicky studovala už v 80. letech, označila tuto práci za nejtěžší ve své kariéře. Loděnice jsou dnes stále přístupné návštěvníkům. Můžete projít kolem komor a podívat se přes sklo na místo, kde 300 lidí čekalo společně na záchranu, která už byla příliš pozdě. 10. případ. Lvice z Cramondu v Edinburgu. V roce 1997 pracoval převozník jménem Robert Graham na převozu v Cramondu, vesnici na okraji Edinburgu ve Skotsku, kde řeka Almond ústí do zálivu Firth of Forth. Voda byla nízká a Graham si všiml něčeho, co vyčnívalo z říčního dna a nevypadalo jako žádný přírodní kámen, který kdy viděl. Šlo o lvice vytesanou z pískovce, dlouhou 1,5 metru, vážící přes 1,5 tuny, skrčenou nadvousatou mužskou postavou s čelistmi sevřenými kolem jeho trupu, jako by ho požírala. Soča ležela tváří dolů v říčním sedimentu přibližně 1800 let. Je římského původu, datovaná do 2. století našeho letopočtu. Období, kdy Řím rozšiřoval své hranice do jižního Skotska a stavěl Antoninovu zeď. Cremont byl místem římské pevnosti Castra alla Terva, založené kolem roku 142 našeho letopočtu pro asi 500 pomocných vojáků a sloužící jako zásobovací základna pro severní hranici. Motiv lvice a kořisti byl běžným prvkem římského pohřebního umění. Lvice symbolizovala smrt, kořist zase smrtelnou bytost, kterou smrt pohltila. Tyto sochy stávaly obvykle u hrobů podél římských cest jako připomínka kolemjdoucím, že smrt je trpělivá a nevyhnutelná. Vousatá postava pod lvící je pravděpodobně obecnou reprezentací poraženého nepřítele nebo samotné smrtelnosti, nikoli portrétem, ale symbolem. Výjimečnost lvice z Cremondu spočívá v její kvalitě. Řezba je detailní, výrazná a anatomicky přesná. Pravděpodobně ji vytvořil zkušený vojenský sochař přidělený k pevnosti. Římské pevnosti často zaměstnávaly specialisty právě pro takové monumentální práce. Srovnatelné kusy existují z Corbridge v Northumberlandu a Chesteru na severozápadě Anglie, ale odborníci z Národního muzea Skotska považují cremondskou lvíci za umělecky kvalitnější než oba zmíněné. Je to jedna z nejlepších římských zvířecích soch nalezených ve Velké Británii a nejvýznamnější římský umělecký nález ze Skotska. Socha byla pravděpodobně svržená do řeky při opuštění pevnosti na přelomu 2. a 3. století našeho letopočtu. Římské posádky ustupující z pohraničních oblastí často ničily nebo odhazovaly monumentální kamenné díla, aby je místní obyvatelé nemohli znovu použít. Lvice spadla tváří dolů do říčního bahna, které ji ochránilo.
Po 18 století proud přes ní plynul, ukládal sediment a vytvořil bezvzdušné prostředí, které zachovalo povrch sochy ve výjimečných detailech. Když Graham nález oznámil, setkal se zpočátku s nedůvěrou. Socha římské kvality a velikosti nebyla nikdy nalezena tak daleko na sever. Autenticitu však potvrdilo Národní muzeum Skotska. Socha byla zrestaurována a nyní je vystavena v Národním muzeu v Edinburghu. Objev vyvolal obnovený zájem o místo. Následné vykopávky odhalily rozsah římské pevnosti, vojenských lázní a rozsáhlé civilní osady Víciu, která vyrůstala kolem posádky. Geofyzikální průzkumy naznačují, že pod sedimentem řeky Almont může být ještě více římských artefaktů. Lvice tak možná není sama. A někde pod vodou, na hranici nejsevernějšího dosahu římské říše, strávil kamenný predátor 18 století tváří dolů v bahně, stále sevřený kolem své kořisti, čekající, až ho někdo obrátí. Proč stavby stále odkrývají mrtvé? Vzorec u těchto 10 objevů není náhoda. Je to spojení geologie, geografie a lidské historie, které se opakovaně soustřeďuje na stejná místa na Zemi. Moderní města stojí na strategických lokalitách, které si vybíraly všechny předchozí civilizace. Řeky, pobřeží, vyvýšená místa vhodná k obraně, úrodné pláně. Londýn stojí tam, kde Římané založili Londýnium. Mexico City leží na vysušeném dně jezera, kde Aztékové postavili Tenochtitlán, který sám ležel na uloženinách megafauny z Pleistocénu. Arica v Chile zabírá stejný pobřežní pás, kde před 7000 lety lovili ryby lidé kultury Chinchorro. Důvody, proč se lidé usazují na určitých místech, se nemění. Geologie zůstává stejná. Každá generace tak staví na základech té předchozí, stlačujíc tisíciletí do vrstev země. Pod moderním povrchem Londýna se nachází přes 6 metrů lidských usazenin, v Římě dokonce až 14. Když ražicí stroj proráží tyto vrstvy ve hloubce 30 až 40 metrů, tedy daleko pod úrovní, kterou kdy předchozí generace narušily, narazí na vrstvy, které nikdo neviděl od doby jejich vzniku. Před 70. lety stavební práce běžně ničily archeologické lokality bez jakéhokoliv záznamu. Mnoho objevů bylo ztraceno, zničeno, vyhozeno nebo prostě přehlédnuto. Změna přišla s povinnou archeologií, financovanou developery, kdy stavební firmy musí před zahájením prací zajistit archeologický průzkum. To zásadně proměnilo obor, ale zároveň přineslo napětí, které provází každý projekt. Každý den zdržení kvůli archeologii znamená náklady. Každá kostra představuje položku v rozpočtu. Každý fosilní nález může narušit harmonogram. Stavební dělníci jsou tak nechtěnými archeology dnešní doby. Mnoho důležitých nálezů, jako jsou Vikingové z Ridgeway Hill, Lvice z Cramondu nebo Kojenci z Ashkelonu, bylo objeveno právě díky pracovníkům, kteří si všimli něčeho neobvyklého v zemi. Velké infrastrukturní projekty, jako jsou metro, letiště nebo železnice přes celé území, odhalují nejrozsáhlejší archeologická naleziště, protože procházejí liniemi celých městských dějin. Projekt Crossrail neobjevil jedno místo, ale desítky lokalit sahajících přes 2000 let, stlačených do jednoho 42 kilometrů dlouhého tunelu. Ironie spočívá v tom, že hlavním mechanismem objevování je destrukce. Nacházíme mrtvé, protože je vykopáváme, abychom mohli stavět nové objekty na jejich místě. Věda, která zkoumá stavební nálezy, je velmi specifická. Když se na staveništi najdou kosti, začíná odpočítávání času. Vědecké metody, jimiž lze z těchto pozůstatků získat informace, se za poslední 3 desetiletí výrazně zdokonalily, ale všechny spoléhají na jedno – kontext. Kde byla kost nalezena? V jaké hloubce?
v jakém typu sedimentu, vedle jakých dalších materiálů. Kost vytažená bagrem bez přesného zaznamenání ztrácí většinu své vědecké hodnoty. Naopak kost zdokumentovaná přímo na místě s GPS souřadnicemi, hloubkovými měřeními a fotogrametrickými záznamy se stává cenným zdrojem informací. Radiokarbonové datování zůstává základní metodou určování stáří, účinnou přibližně do 50 000 let. Metoda zrychlené hmotnostní spektrometrie AMS umožnila miniaturizaci procesu, kdy stačí jen miligramy materiálu, takže i malé úlomky kostí z chaotických stavebních kontextů lze datovat. Extrakce starověké DNA, kterou významně rozvinul Svante Täbo, změnila možnosti, co nám kosti mohou sdělit. Od určení druhu, přes analýzu příbuzenských vztahů, migrace populací až po detekci patogenů. Například extrakce DNA bakterie Yersinia pestis z morových hrobů objevených při projektu Crossrail ukázala, že stavební nálezy mohou obsahovat kompletní genom patogenů. Dnes lze sekvenovat nemoci, které zabily lidi před staletími, přímo z dřeně jejich zubů. Analýza izotopů pracuje na jiném principu. Izotopy strontia v zubní sklovině ukazují, kde jedinec vyrůstal, protože geologický otisk podloží jeho dětství je do zubů trvale zapsán. Izotopy kyslíku zase odhalují klima a zdroje vody, které daný člověk konzumoval. Izotopy uhlíku a dusíku prozrazují složení stravy, zda převládaly mořské nebo suchozemské bílkoviny, rostlinná nebo živočišná složka. Vikingové z Ridgway Hill byli identifikováni jako Skandinávci právě díky analýze izotopů, ještě před jakýmkoliv historickým výkladem. CT skenování umožňuje zobrazit fosílie stále v kameni nebo sedimentu ve 3 rozměrech bez nutnosti destruktivního vyjmutí. Fotogrametrie vytváří digitální modely kostí a artefaktů s centimetrovou přesností přímo v jejich původní poloze. Georadar dokáže odhalit dutiny, zdi a husté vrstvy ještě před zahájením zemních prací. Stále častěji se používá při průzkumech před stavbou, aby se zjistilo, zda bude archeologie vůbec relevantní. V Herkuláneu bylo například díky elektronové mikroskopii a rentgenové spektroskopii možné identifikovat skamenělé mozkové tkáně, přičemž tyto nástroje, původně vyvinuté pro materiálové vědy, byly přizpůsobeny pro studium mrtvých. Největší výzvou vědy na staveništích je kontaminace. Stavební prostředí je nejméně vhodné pro čisté odběry vzorků, dýzlový olej, prach z betonu, prosakující podzemní voda, manipulace pracovníků v rukavicích namočených v hydraulické kapalině. Pečlivé zaznamenání každého kroku od objevu po laboratoř je zásadní. Fosílie nebo kostra bez přesného původu je jako artefakt bez příběhu. Paradoxem je, že stavba ničí kontext, ale zároveň umožňuje přístup k nálezům. Rychlost vědecké reakce, jak rychle archeolog dorazí, jak rychle se spustí protokoly, jak důkladně je nález zdokumentován před začátkem další směny, rozhoduje o tom, zda se objev stane poznatkem nebo jen odpadem. Vědecké publikace se zabývají kostmi, ale málo kdy těmi, kdo je objevili. Vedoucí archeolog projektu Crossrail popsal práci v bedlamském pohřebišti jako práci uvnitř zdi z kostí. Několik stavebních dělníků na stavbách centru Londýna požádalo o přeložení na jinou práci. Ne proto, že by byla práce nebezpečná, ale protože zkušenost denně vyndávat středověké kostry z tunelu byla psychicky náročná. V Aškelonu údajně kanalizační dělníci odmítli pokračovat poté, co objevili pozůstatky novorozence v Římském kanále. V Ariče jsou dělníci, kteří objevili mumie kultury Chinchorro, postaveni před kulturní rozpor. Někteří považují mumie za předky, které je třeba uctívat, jiní je vidí jako překážku ekonomickému rozvoji města, které potřebuje bydlení. Výzkum emocionálních reakcí lidí, kteří nejsou archeology, ale přicházejí do styku s lidskými pozůstatky v pracovní sféře, provádí například doktorka Sarah Tarlow z University of Leicester. Stavební dělníci nejsou na takové situace připraveni. Jsou školeni k práci s nářadím, betonem, konstrukcemi, svařováním.
Protokoly je instruují, co dělat, když najdou kost. Zastavit práci, zavolat vedoucího, zabezpečit místo. Neříkají však, jak se vypořádat s tím, když kost patří někomu, kdo držel dítě. V Austrálii, na Novém Zélandu a v Severní Americe objev pozůstatků původních obyvatel při stavbě vyvolává zákonné povinnosti konzultace s domorodými komunitami. Zákon na ochranu a repatriaci hrobů původních Američanů z roku 1990 vyžaduje formální konzultace a možný návrat pozůstatků, pokud jsou narušeny stavbou. Kontroverze kolem tzv. Kenevického muže, 9000leté kostry, nalezené v roce 1996 u řeky Columbia, vedla k dlouholetým právním sporům mezi vědci a domorodými kmeny o právo na pozůstatky. Stavební firmy reagují pomalu, zavádějí školení o nečekaných nálezech, protokoly a citlivosti k místním kulturám. Ani zkušení archeologové nejsou imunní. Tým Louise Lovové z Oxfordské archeologie, který vykopal vikingy z Ridgway Hill, popsal místo hromadné popravy jako velmi znepokojující. Postavení těl, stopy po obraně, chybějící hlavy a známky strachu a odporu způsobily, že mrtví působili velmi živě. Ekonomické tlaky působí opačně. Někteří dělníci se obávají, že nahášení kostí by mohlo ohrozit jejich pracovní místo. Pokud nález způsobí několikatýdenní zastavení prací, zpoždění se promítá do harmonogramů, rozpočtů i plateb subdodavatelům. V oblastech, kde neexistuje ochrana pracovníků, kteří hlásí archeologické nálezy, je tlak na mlčení značný. Zátěž objevitele, tedy specifická psychická tíha, kterou nese ten, kdo jako první spatří pozůstatky, není termín z akademické literatury, ale měl by být. Pod povrchem naší země se skrývá svět, který zůstává většinou neobjevený. Odhaduje se, že 95% archeologických lokalit na světě dosud nebylo nalezeno. Většina z nich bude objevena až při budoucích stavebních pracích, přirozené erozi nebo díky vlivům klimatu. Nálezy, které zde uvádíme, nejsou výjimkou. Jsou jen zlomek toho, co bylo náhodou zaznamenáno. Například Londýn má mapu archeologických rizik, která ukazuje pravděpodobnost výskytu významných pozůstatků na konkrétních místech. Podobný systém má i Řím, kde téměř každé rozšíření metra bylo kvůli nálezům zpožděno. Linka C v Římě, plánovaná už od 90. let, je ve výstavbě více než 20 let, právě kvůli tomu, že vede přes nejhustší archeologické území v Evropě. Mexico City je postaveno na vysušeném jezeře nad aztéckým hlavním městem Tenochtitlán. V roce 1978 tam při pokládání kabelu pracovníci narazili na mohutný vyřezávaný kámen. Disk s vyobrazením rozčtvecené aztécké bohyně Měsíce. Tento nález vedl k vykopávkám nejposvátnější aztécké svatyně, která byla 500 let skryta pod koloniální stavbou. V Istanbulu při stavbě železničního tunelu pod Bosforem byly objeveny hroby z neolitu, byzantské přístavy, osmanské vraky a tisíce artefaktů. V Káhiře zase při budování Velkého egyptského muzea odkrývali vrstvy staré 5000 let. V Brazílii podél Atlantického pobřeží při dálničních projektech našli stovky prehistorických pohřebišť starých až 8000 let. Japonsko má nejhustší systém archeologického dohledu na světě s více než 460 000 evidovanými lokalitami. Každý významný stavební projekt v japonských městech vyžaduje povinný archeologický průzkum, což vede k jedním z nejdůkladněji zdokumentovaných a zároveň nejdražších archeologických území. Archeologická hranice se posouvá dvěma směry. Dolů, kde hlubinný těžební průmysl ohrožuje fosilizovaná ekosystémy na dně oceánu, a ven, kde klimatické změny nutí stavět protipovodňové bariéry, náspy a zvýšené komunikace na dříve nedotčených vrstvách země. Města 21. století budou kopat hlouběji, dále
a častěji než kdykoliv předtím. A budou objevovat. Otázkou není, zda je pod námi více nálezů. Jsou. Otázkou je, zda jsme na ně připraveni po vědecké, emocionální, právní i finanční stránce. Co nám po sobě zanechali mrtví? Každý nález začal stejně. Stavební četa prorazila zem, půda se otevřela a něco, co bylo po staletí či tisíciletí ukryté, se nevratně vystavilo světlu dne. Děti z Aškelonu, umístěné do římské kanalizace a zapomenuté. Mrtví z kultury Činčoro, malovaní a pečlivě rekonstruovaní tak, že přežili svou civilizaci. Elita z Valenciny, pohřbená s křišťálovými dýkami a doprovázená dalšími osobami. Lebky z Temže, oddělené od těl násilím, rituálem nebo časem. Mamuti ze Santa Lucie, kteří byli lidmi koordinovaně přivedeni do pastí před 15 000 lety. Bezhlaví vikingové z Ridgway Hill, zbavení všeho a popraveni na kopci s výhledem na moře, které přepluli, aby zaútočili. Megafauna z doby ledové pod Los Angeles, žijící v krajině, která už neexistuje. Oběti moru v Londýně, pohřbené v nouzových hrobech, nad nimiž později postavili vlaková nádraží. Rodiny z Herkulánea, shromážděné v loděnicích a čekající na záchranu, která už nepřišla. A lvice z Kremony, ležící tváří v řece 18 století a stále svírající muže v čelistech. Každý z těchto nálezů byl skutečným příběhem někoho, kdo žil. Zachoval se náhodou, blátem, popelem, sedimety nebo opomenutím. A každý byl odhalen nikoliv záměrným výzkumem, ale díky stavebním pracím, kanalizaci, rozšíření metra, přistávací dráze či silnici. Jejich vědecká hodnota je obrovská. Přepisují časové osy, potvrzují historické události známé jen z dávných textů a odhalují praktiky, které by jinak zůstaly neznámé. Past na mamuty ve Santa Lucii potvrdila loveckou strategii, která byla dlouho jen teoretizována. Hroby moru z projektu Crossrail poskytly DNA původce černé smrti. Popravčí jáma z Ridgway Hill potvrdila konkrétní akt anglosaského násilí, o kterém historici vedli spory po 1000 let. Ale lidská cena se měří jinak. V pracovníkovi, který vytáhl ledku z bahna Temže a nemohl na ní přestat myslet, v týmu, který odmítl pokračovat v kopání po nálezu v kanalizaci v Aškelonu, v archeoložce, která označila loděnice v Herkuláneu za nejtěžší práci své kariéry. Každé město stojí na hromadě mrtvých z předchozích generací. Každý základ, tunel či potrubí může znamenat setkání s minulostí, kterou většina z nás raději vnímá jako vzdálenou a abstraktní. Není tomu tak. Je přímo pod námi, oddělená jen několika metry zeminy a staletími zapomnění. Nálezy, o kterých jsme mluvili, jsou jen ty, které jsme náhodou objevili. Nejsou poslední. Pod každým městem, každou silnicí, každým letištěm jsou další. Čekají na další vykopávky, na další stavebníky, kteří je objeví. Minulost není za námi, je pod námi. A pokaždé, když stavíme, ji znovu odkrýváme. Sledovali jste kanál Vyhynulá era? Děkuji za sledování a hezký den.